Josef. Marou, pozor, Marou, může jít téměř sám do branky, výborně Marou, tak ale teďka Marou pohořel opět na Navim. Tak tohle je neuvěřitelný, co tam Navim vytáhl teďka za zákrok. Tak jak graduje ta forma těch hráčů, to je něco neuvěřitelného to sledovat. Tohle udělal Marou, ale neskutečně, výtečně. Ale ještě líp to udělal Navim, protože tuhle příležitost Marouovi překazil. No, krásně si teďka načapal Lazana, dokázal z forehandu spoza brány vlastně zakončit. Vzal za nově betony, no Lazan už si myslel, že půjde Marou úplnou otočku spoza brány. To se ale nestalo a Marou dokázal načapat Lazana. Marou dokázal načapat Maroula. Kebu dneska perlíme oba dva. Super ten útok, teďka nádherná průniková nahrávka na Mirka, pozor, a Mirko srovnává z druhého samostatného nájezdu. Ne, předtím to byl Miki, teď je to Mirko, pokud se nemýlím, a Mirko myslím dával, si, že dával oba dva góly, je to Mirko, tak, je ale tak. Za mě teď ho musím teda neskutečně pochválit, jak tam i celý ten terko, přišlo by to, jak když trošku spávají hady tou rozehrávkou. A najednou tam byl Mirko teda v plný rychlosti mezi oboma pekama a brutální teda jako rychlost. A byly mnohem lepší než soupeř. Razer nahrává na Vejklese a dámy a pánové, je rozhodnuto. Ghost Wolf sbírá druhý bod dnešního utkání, krásnou akcí. Razer na Vejklese a Vejkles se nemýlil, zavěsil pod víko. Tam bohužel se o tom často bude velmi důležitý faktor. Pozor, ale tady teďka SKK může jít samo na branku a je to gol, který střílí Tom alias Saitos. Krásným blafákem z breaku zvyšuje skóre na 2-1 a dostává tak hostující tým do vedení. Já bych vůbec střílet, ale nevyslil nakonec a myslím si, že Kostiře si právě zarazil šanci na vyrovnání a Juraj já tuší 2 minuty. To hodně vyloučení teda, já musím říct, že vidíme samý přesilovky během celého zápasu. No a tady šli 3 hráči Kostiřezu do jednoho frajera u Vrpingu, tak to nemohlo skončit jinak než nějakým vyloučením. Prohu. Stává jsem na druhou stranu kluziště, kde je Mr. Sharky. Ten dává nový výsledný set na dvou byl rychlej úvod a nejvodnější hráč Pirátů se prosazuje. Za branku dělá otočku, stále má kotouč. Marou se necítěj okruž, jde dopředu a střílej to gol. Tak tohle byla zase nádhera. Marou nám předvádí v celé své krásce, co umí na tom ledě. Druhý krásný gol po individuální akci a je vidět, že tenhle hráč si na ledě věří a umí to a teď krásně projel mezi obranou Luba, která vypadala trošku jak namalovaná a dává na 4-2. Půl jenom otáhne druhé třetiny. Tak tohle byl parádní hit teda. Tohle jsem v NHL letos ještě asi neviděl. Viděl jsem tam hodně podobné hitů, nějaký skvělý plexisko, ale tady to zepření Hanzleho, to bylo teda ukázkový, ten si ho tam takzvaně našel a Hanzle to určitě pocítil tenhle hit. Ano, na puku. Vidíme, co mi myslí. Nádherně se vytočil a střílel. A teď vlastní gol! Vlastní gol! Tak! Vlastní gol! Ajajaj, nešťastné vyhození jednoho z beku Pressburgu. Stává jsem do na druhou stranu kluziště, kde je Mr. Sharky. Ten dává nový výsledný set na dvou byl rychlej úvod a nejvodnější hráč se prosazuje. Box! Alza boxy jsou skoro všude. A my do nich vozíme balíky jako vozávod. A domů si to už laskavě odneste sami.
Přátelé, dámy a pánové, já doufám, že se pěkně slyšíme, já jsem Lil Dog a vítám vás u dalšího přenosu z TTR Hockey League. Rád bych řekl, středa hokeje třeba, bohužel je úterý, takže se budeme dneska muset obejít bez té středy. Každopádně, ještě jednou vás tady všechny vítám, doufám, že se nám tady ten chat, na který tady koukám, trošku naplní. Zdravím Davida, zdravím Araba, nazdar Hoši, zdravím taky ostatní, kteří nám ještě nenapsali do chatu. Doufám určitě, že napíšou. HC Zubři Zebrolouč nám dali follow a taky Rigi nám dal follow před 15 minutama, takže díky moc, doufám, že se tady, že koukáte. No a dámy a pánové, já se tady ukazuju relativně po dlouhý době, protože čas mi nedovolil se tady tomu pověnovat z toho komentátorského hlediska. Převzal to tady za mě Jaguar, respektive ne za mě, ale převzal to Jaguar. Já jsem tady si dneska k tomu sedl 2 hodiny předem, abych odladil ještě studio, abych si to tady všechno připravil. No a samozřejmě 2 hodiny nestačily. Já jsem se tady, teď nechci být sprostej, ale lehce jsem se tady u toho zaseknul, protože mi nešlo něco v OBSku nastavit, pak zase mi nefungoval Stream Deck, takže jsem to musel celý nějak updateovat, aktualizovat. Jen tak jsem to stihl, máme 47, takže se za malou chviličku vrhneme na předzápasový rozhovory. Každopádně úplně ve zkratce podle popisku videa můžete vidět, co nás dneska čeká, takže dneska máme před náma zápas mezi domácími Fallen Rangers a HC Lev Bohemia. K obou týmům si určitě během zápasu něco málo samozřejmě řekneme. Na rozhovor Fallen Rangers s Fallen Rangers by nám měl dorazit Hory a na rozhovor Zelva měl dorazit Kubajs. Nakonec si myslím, že to Kubajs nebude, ano, tak je tady Kubajs. Hele, tak rovnou takhle na začátku si myslím, že si sem kluky můžeme pozvat, ať to nezdržujeme, takže já jsem přetáhnu. Tak, měli bychom mít Horyho i Kubajze ve studiu. Čau kluci, slyšíme se.
Jo, slyšíme se. Ahoj. Super, Hory, ho tady máme už teda. Kuba, jsi by tady měl být taky, akorát mám mutnutý mikrofon. Tak počkáme, jestli Kubajs si ten mikrák nějak zprovozní nebo ne. Každopádně, Hory, čau, dejte vědět do chatu jenom, jestli kluky slyšíte, jestli Horyho slyšíte. Já si myslím, že by to všechno mělo být nastavený, všechno by to mělo fungovat tak, jak si přejem. Každopádně... Já sleduju ten stream taky na Twitchi a slyšel jsem se tak, že by to mělo být v pohodě. OK, víš, jak se to vždycky říká, když někdo volá do rády a musí se to tam stlumit, ať není ozvěna. Každopádně, Hory, vítám tě tady. Tak určitě rovnou to využiju, když Kubajs zatím se nám hlasově ještě nepřipojil, neozval. Fallen Rangers, 12. tým tabulky. Dneska vám se poslední dobou moc nedaří, dneska nastupujete proti třetímu týmu, tak jak jste dneska připravený, co od vás můžeme očekávat dneska? No tak jako snažili jsme se po celý týden trénovat, řekli jsme si něco prostě, že ty výsledky prostě poslední dobou nejsou úplně přívětivé a uvidíme, tak snad nám to vyjde. Takže dneska byl nějaký speciální trénink, přímo studovali jste trošku hru Lvu, nebo ta příprava byla standardní jako na každý zápas? No ta příprava proběhla hlavně po neděli neúspěšné, kdy jsme vlastně prohráli oba dva naše zápasy s SKK a Banana Split. Tak jsme prostě udělali i pár změn sestavě, já jsem byl teďka vlastně jako kdyby sesazen ze sestavy pro dnešní zápas s Bohemií a takhle. Mm-hmm. A uvidíme, snad to přinese ovoce. Takže tě kluci dneska vyřadili ze sestavy, ale poslali tě si odmítají ten rozhovor, jo? Jo, jako já jsem se sám nabídl, že jako prostě z té sestavy radši ustoupím prostě, ať zkusíme taky nějakou tomu vlít novou krev a uvidíme, snad to dobře dopadne. Mm-hmm. Co očekáváte od dnešního zápasu? Spíš, nebo... respektive v čem by měla spočívat vaše taktika, spíš do obrany hrát s zajištěnou obranou a zkusit na jeden, dva góly nějaký breaky vyhrát, nebo určitě ten hokej nebude z vaší strany zatažený nějak dozadu a budete se snažit útočit a v podstatě jako tvořit spíš tu hru? Tak to si myslím, že úplně zatažené jako nebude, jako nechci zase úplně vyzrazovat, že jo, taktiku tady před zápasem, ale jako doufám, že se na ten hokej bude dát dobře dívat. Přeju klukům hodně štěstí. OK, super, zatím takhle díky, já už tady mám taky z HCLF Bohemia a Kubajze. Kubajze, čau, slyšíme se? Ahoj, měli bychom se slyšet, doufám, že se slyšíme. OK, super, všechno clear, jak se píše na chatu. Během toho, než se dorazil, nám tady Vejkles hodil 13. měsíc v řadě. Saba, Vejklesi, díky moc, si to vážíme. Každopádně pojďme zpátky k Kubajzovi a k týmu HCLF Bohemia. Třetí tým v tabulce, vám se daří, tak s čím jdete do dnešního zápasu, jak jste se na to připravili? Tak samozřejmě my jdeme zápas od zápasu a pokusíme se zase vyhrát a zase urvat nějaký body. Taky stejně, jak jsem se ptal Horyho, jak by měla vypadat vaše hra dneska? Budete chtít tvořit tu hru, budete chtít být víc na puku, nebo jaká je taktika ze zajištěný obrany, to spíš se hrát, nedostávat góly, protože vy máte podle statistik třetího nejlepšího gólmana v lize, kterým by měl být teda... Čechmánek, je to tak? Můžete se o něj volit? Já do toho trošku skočím. Já si myslím, že máme totálně bezkonkurenčně nejlepší brankářskou dvojici v celý lize teda, jo. Okay. A není to čistě jenom Vašek Blimila, ale je to i David Korejs a oba dva jsou naprosto skvělí. Když do toho zapojíme i výborný obránce, tak já si myslím, že ta obrana hra je skvělá. A v tom útoku to taky jde, takže záleží na tom, co nám soupeř dovolí, ale vždycky se snažíme diktovat tempo hry my. OK, dneska Čechmánek teda, já tady vidím akorát přezdívku Čechmánek, takže dneska ten má odchytaný víc zápasů, nebo je střídáte pravidelně nějak? Vzhledem k tomu, že vlastně hrajeme víc lig, tak gólmany střídáme pravidelně, ale myslím si, že zrovna v TTRC má víc odchytáno David Korejs. Takže dnešním zápasem se to bude trošku srovnávat. Je někdo, je teďka otázka na oba dva, připravovali jste se přímo na nějakého konkrétního hráče, na kterého si máte rád pozor, protože nejproduktivnější hráč z Fallen Rangers, Žaky 25 plus 30, potom u vás Kubajs nejproduktivnější hráč,
Stano, Runák, 15 plus 23, tak takhle vzájemně sledujete tohle, budete si hlídat i vlastně ty klíčový hráče nějak speciálně, nebo se na to vůbec nesoustředíte? Tak když budu mluvit za sebe, máme určitě v týmu nějaký kluky, který tady ty statistiky sledujou, řeknou to dál, ale my se snažíme hrát kompletně celý tým, a je jedno, kdo proti nám stojí, snažíme se podat hrát naší hru a nekoukáme individuálně na hráče. OK, Hory, jak jste na tom vy? Upřímně mě vzalo slova z pusy, my to máme úplně stejně, prostě taky nehledíme na individuality, prostě, protože víme, že každý hráč v této lize prostě tvoří nebezpečí pro nás a prostě snažíme se jako hlídat tak nějak systematicky všechny a ne soustředit se na jednotlivce. OK, super. Borci, díky moc, já vás nechám už se připravit na zápas, my se tady mezi tím koukneme ještě na tabulku, jak to tam vypadá, každopádně hodně štěstí a poprosím vás taky po zápase, abyste dorazili vy, anebo pošlete nějaký zástupce vašich týmů, takže hodně štěstí a ať vyhraje ten lepší určitě. Díky, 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 ať se hodně štěstí. Jo, ať se daří. Ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Tak, kluci se nám už odpojili, takže já se takhle vracím zpátky, koukám do chatu, no tak hoďte tam nějaký tipy, já nevím, jestli bude tady někdo schopnej mi tady připravit nějakou typovačku. Držte, já si to tady zkusím takhle nahodit. OK, Jaguárek mi udělá sásku, super, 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 díky moc. My mezi tím ještě teda, než si koukneme přímo na tabulku ligovou, tak tady máme obě dvě sestavy, Fallen Rangers, Žaky, Prdla, Kisho, Fatpipe, Chingis a Milda Lempík, Tomáš Rigan, Sidar, Play Again, Hancock, Arnošt a Čechmánek, potom za HC Lev Bohemia. Dámy a pánové, já nás tady teda přepínám přímo takhle na tabulku, ještě vám to tady zkusím takhle přiblížit. Tak, pojďme se na to podívat, jak to teda vypadá. Dneska teda hrajeme, já se na to mrknu, aby jsme věděli, kolikátý 20. je to 28. kolo to bude. Ne, tak 26. spíš. Jo, je to tak, takže dneska Fallen Rangers jako domácí HC Lev Bohemia 26. kolo. A pojďme se podívat teda, jak to vypadá v tabulce, takže na prvním místě s 35 body průběžně SKK, 33 bodů Dirty Rabbit, stejně tak HC Lev Bohemia a stejně tak Cost Wolves, takže Cost Wolves po tom nevydařeném začátku se dostal celkem vysoko v tabulce, figurou na čtvrtém místě, takže super. No, pátý, šestý místo si dělí TTR Hockey Team a AZ Havířov se ziskem 32 bodů. Sedmá pozice Training Ground 30 bodů, osmá pozice Prohibice Trolls 29 bodů, devátý Banana Split 27 bodů, na desátém místě Overpink Thrasher se ziskem 26 bodů, no a potom ty týmy, který by nepostupovali ani v podstatě se dá říct do toho předkola, což jsou s 24 body Thunder Rams, Fallen Rangers a Pressburg Eagles. 14. místo potom se ziskem 23 bodů Piráti Chomutov, Akademie samozřejmě, no a ze 17 body na 15. a posledním místě jdoucí na smrt, Nová huť už v lize nepokračuje, takže takhle můžeme vidět, jak vypadá tabulka. Dejte mi vědět, jestli sázky už jsou live, takže můžete sázet, dejte mi vědět, jestli vás tabulka v něčem překvapuje, jestli nějaký tým vás překvapuje. Já jsem rozhodně rád, že v top 6 vidíme TTR Hockey Team, srdcovka, podívejte se tu šňůru těch výher, jakou tady mají kluci. Pojďme se taky podívat na, začneme teda domácími dneska, Fallen Rangers, na nějaký taky statistiky, takže bodování vede Žaky s 25 góly a 30 asistencemi, pak je tam Kiso, Prdla, Changis a Chalin,
To je ta top pětka v kanadském bodování. Teď si určitě ještě tady proklikneme taky na HCL v Bohemi, aby jsme se podívali na ty nejproduktivnější hráče. Stano Rusňák, 15 gólů, 23 asistencí, nejproduktivnější hráč HCL v Bohemi, a pak tam máme Play Again, 33 bodů, Tomáš Rigan, 23 bodů, Kubíček, taky 23 bodů, no a na pátém místě v bodování všem známej Sídar, zdravíme Sídarka, 4 góly, 12 asistencí, takže letos Sídar spíš nahrávač, jak se říká. Tak, klikám si to tady zpátky, takže tohle bychom měli zatím pro začátek, já už si tady nastavím stream, abych mohl kouknout na kluky, jak se pohybujou, zapnu nám tady taky zvuk, je tam zapnutá licencovaná hudba, takže zatím nechám stlumený. Jinak každopádně já jsem rád, že jsem se konečně mohl posadit tady na komentátorský křeslo TTR Hockey League tady našeho studia, protože dlouho jsem hokej neviděl a neměl jsem teďka, jak jsem říkal, moc toho času, tak jsem rád zase, že si konečně zakomentuju tady pořádnej český hokejíček na té Xbox PlayStation scéně, těším se na to určitě. Chtěl bych se podívat, jestli to tady najdu. A nevím, proč mi to tady nejde. Proč mi jdou tady ty předpovědi pořádně nakliknout. Tak. Co je tady? Takže zatím teda, kdo vyhraje první třetinu, zatím typujete Fallen Rangers, 15,9 tisíc bodů na Fallen Rangers a na Lev Bohemia 7 tisíc bodů. Takže jde vidět, že chcete vyhrát, že tady typujete spíš pro papírovýho underdoga, jak se říká. Tak o to nechám Jaguára, aby se nám pěkně o tohle postaral. Asi to tady takhle nahodím zpátky. Hitmiknátor. Zdravíme tě, díky za follow. Teď nevím úplně, good luck and have fun asi. OK, asi nejsem zas tak starý na tyhle anglický zkratky, tak jsem to snad přeložil správně dobře. Jaký Sídar, já znám Čedara. OK. Tak pozor, Sídárku, nová přezdívka Čedar. Jasný. Co je to tu zase za bordel? Nazdar, Grizzly, vítám tě tady, čau, ahoj. Nazdar. Tak dnes jdu poprvé zapnout Hockenheim na čtvrtek, hraju si s myšlenkou vybrat tu odměnu za 100k a jen komentovat. Jak nemám natrénováno. To já se asi ve čtvrtek neúčastním posledního závodu, nevím, zkusím, ale nevím. Ve čtvrtek se, přátelé, jede iRacing, poslední závod našeho GT trojkovýho šampionátu, takže doražte určitě ve čtvrtek. Každopádně se podívat na stream, každopádně rozhodně bych vás vyzval taky k tomu, ať nám dáte nějaký ten follow, nějaký ty lajky na našich sociálních sítích, všechno vám tady běhá v chatu ty odkazy, určitě doražte na Instagram TTR Time to Race a na Facebook TTR Online Championships, kde nám hoďte follow, pokud chcete vědět nějaký aktuality, novinky. No a v neposlední řadě, kdo fandí hokej, tak doražte na Instagram TTR Hockey League a stejně tak na Facebook TTR Hockey League. Nezapomeňte nám tam dávat palce, sledovačky, ať nám to trošku roste ty sociální sítě, budeme moc rádi za jakoukoliv podporu od vás. Můžete taky dorazit na náš web, kde najdete veškerý možný data z našich šampionátů, z našich lig, všechno, co TTRko doposavať pořádalo a pořádá. Sídar, obojí je správně, tak dobře, Čedare, jak chceš, máš to mít, Čedare, já s tím nemám rozhodně problém. Kluci už jsou, vidím, že už jsou v šatně, ještě se teda budou napojovat, máme 21.02, takže maličký zpoždění z úvodní buly, ale myslím si, že to vůbec nevadí, během toho si tady aspoň můžeme takhle společně pokecat, já vám tam můžu už dát i tuhle scénu, ať vidíte, že
kluci v té šatně už jsou, já si to tady hodím pěkně takhle do velkého okna, už se budou připojovat, tak nám tady zapnu i zvuk. Ten stream vysílá se v 720p, což je škoda, kdyby mě kluci z Fallen Rangers slyšeli, tak jestli by to tam nemohli nahodit v 1080p, aby jsme měli co nejlepší kvalitu. Dejte mi vědět taky, jestli slyšíte zvuk ze hry, ten já vám asi určitě trošku vytáhnu. Ať máme pořádnou atmosféru. Hejte, ještě kvůli té hudbě. Ještě kvůli té hudbě se to tady posnažím teda trochu stišit. Respektive už jsme tady, takže já nás přepínám velkou scénou takhle do hry. A my už jsme teda kompletně v aréně. A pozor, tak ještě tady máme nějaký lazení, tak tady možná nám to kluci hodí do toho vyššího rozlišení. Vidíme. To rovnou ještě takhle překontroluju. Ne, tak nám to běží kurz 720p. Tak s tím se nedá nic dělat, dámy a pánové. Úvodní vůle dnešního zápasu byla vnozená. Na celé Bohemia vyhrál tu úvodní voli. Play again na kotouči. Nechá za branku na Sídara, ten zpátky na play againa. Dává náročná nabika, play again, do středu Cedar na volej a tam byla dobře zblokovaná střela jedním z hráčů Fallen Rangers, který jdou teď dopředu, Kisho, jde mezi obránce, ale tam Hancock dobře odebral ten kotouč. A pozor, tady máme první foul a tady si zahrál Fallen Rangers první přesilovku. Snad nejde slyšet hned na hlas, tak teď by to snad mělo být v pohodě. Já nevím, proč mi dosvětá to v tom hlavě relativně potichu. Ale dejte mi vidět, jestli pořád hodně B, tak to se omlouvám za ten začátek. Což je zvláštní, já teďka hru téměř skoro neslyším, ale tak už si myslím, že by to mohlo být o něco lepší. Já to trošku pořád není možný. Pořád. Co on vám za technický problémy. To je hodně. Tak já tu hru stáhnu tady. Tak já fakt říkám, já to fakt skoro neslyším. Což je teda hodně zvláštní. Už to je lepší, nám hra zve, ty si jak kdyby si šeptal. Tak to bude nějaký problém, nějaká chyba. Každopádně jestli už to je lepší, no mělo by to být úplně dobrý, ne lepší, ale úplně dobrý by to mělo být, ale teda ještě to tady zkusím teda stáhnout, tak máš slovený sluchadla, nemám, mám to všechno nahlas, úplně nahlas, jako neříkám, že neslyším zvuk ze hry, ale každopádně slyším hodně, že to šeptá teda. To je celkem zvláštní. I tady na voice meteru, respektive v OBSku vidím, že mi zvuk ze hry běhá úplně do půlky jenom prostě třeba. Každopádně mi dejte vědět, jestli už to je v pohodě, protože se tady pojďme soustředit na ten plný tlak, který má teďka Fallen Rangers. Žaky se netrefil teďka mimo branku. Fat Pipe na modrý. Fat Pipe stále má na EVSku. Střílí, hezká tečka tam přišla, ale výborný zákrok Čechmánka. Išel, zkouší Michigan, ten se mu nepoved. Tady je prdla na kotouči, už se hraje 5-5. Takže furt ještě, Ježíši Kriste. Jo, tak to je mi ale záhadou tohle. To je mi reálně. Já mám sluchátka úplně naplno. Hm.
Tak už se na to pojďme soustředit, další příležitost Prdly. Petpipe přílí, znova dobrá tečka, ale všechno mimo branku, Prdla. Další střela a Čechmánek teďka krásným zákrokem a poté přikrytím kotouče přerušuje hru. No, OBSko zase jede jako bomby, nevím ale proč to tak je. Ale už teda všechno v pohodě. Petpipe, když jo, snažili střelit, tam to zachytili jenom v obránci. Lvu, Hancock. Žaky zachytil tu jeho chybnou nahrávku. A máme tady další faul, pozor, tak tady teďka špatný začátek od Lev Bohemia. Bude tady další vyloučení za podražení. Jestli to potom nemůže být i nějakým výstupem kluků z Xboxu, ale nevím teda. Tak hlazuje se po pravici Čechmánka. Fallen Rangers vyhráli Bully, přišla tam krásná střela, ale není tam nikdo na tom screenu. Někdo, kdo by tam stínil nebo dobře tečoval, aby skončil ten kotouč za zády. Za zády hostujícího týmu. Arnoš teďka krásná střela. Prdla. Trošku holomaj znaky šel. Teďka tam zmatek před brankou Čechmánka. Nakonec Sídar na kotouči a vyhazuje přes všechny čáry a osvobodil tak svůj tým. Žaky. Kišo. Žaky, Arnošt, střelba, znova vytečovaný mimo branku. Prdla, teď je tam ten velký tlak zase. Tak uvidíme, jestli to dokážou domácí protavit v gol. Ale tady se výborně Lev Bohemia stahuje před tu branku, kde vytváří ten chumel. A pozor, tady dokonce Sídar může jít do breaku, ale ta energie tam není. Vidíme to, že Sídar nebyl schopný udělat ty tři rychlý kroky a ujet obraně domácích. Žaky na kotouči. Špatná rozehrávka. No a zatím musím říct, že Fallen Rangers mají víc hry první třetinu. Je to samozřejmě díky těm přesilovým hrám. Fatpipe. Stále Fatpipe na kotouči jako v obránce výborně za manévruje v rohu za brankou hostující týmu. Play again, dobrá střela tam, výborně, ale teďka rozehrál Milda Lempík ten kotouč, že to nepodržel, aby neudělal vlastně to domácí pásmo. A Kišo, a to je škoda, tady to je obrovská škoda pro Fallen Rangers. Tam mohl být break v podstatě 2-0. Tak už se nám zase hlasuje, tak hlasujte, co to dá, ať vyděláváte tady ty body. Tady můžete zakoupit třeba VIP diváka, VIP člena kanálu Time to Race. Hancock. Dává na Sídara. Máme tady závěr třetiny. Sídar tvrdě zasažený a horko těžko se zvedá. Tohle už nestihnou domácí nějakou střelbu. Tak já nás přepnu zpátky do studia a my se pojďme podívat na nějaký ty hity a ty akce z první třetiny. Samozřejmě na statistiky po první třetině. Myslím si, že Fallen Rangers nesehráli ty přesilovky špatně, ale chyběla tam ta třešnička na dortu, jak se říká. No a vidíme to 12-1 na střely, takže Lev Bohemia se nedostal téměř k ničemu tuhle třetinu. Tak tady se omlouvám, ale tohle není v mojí režii, nevím, co kluci, co tam vždycky kluci vyrábějí takhle. Víme 12-1 na střely, osobní souboje 7-2, no ve všem Fallen Rangers jednoznačně lepším týmem. Můžeme ještě připomenout taky sestavy před úvodní bulí. No a úvodní bule byla vhozená, Fallen Rangers vyhráli. Úvodní buly ale už jsou na kotouči, zase hostí.
Hosté musí hrát v pěti, jinak samozřejmě je to hodně oslabuje, když jsou často vylučovaný. Pouknu taky do chatu, Zbadza píše, taky mě napadlo faul, každopádně Čechmánek zatím drží lva na dvoru, je to tak? A pozor, teďka příležitost zase hostujícího týmu. Samozřejmě ve hře 5 na 5 se ty síly hodně vyrovnají, ale musím říct, že Fallen Rangers, podívejte se na to, teďka obrovská příležitost znova, tam se ještě snažil jeden z hráčů Fallen Rangers dorazit, propíchnout ten kotouč ze záda Čechmánka, nepovedlo se, teďka Cedar. Ale chtěl jsem říct, že Fallen Rangers předvádí výborný výkon, hrajou se třetím týmem tabulky. Fallen Rangers jsou 12. zatím. Headpipe. A pozor, teďka trefil do ramene a je to krásný gol, tam bohužel jeden z obránců, myslím si, že to byl Arnoš, který přestal hrát. A Žaky teda ten kotouč zasunul v podstatě do prázdní branky a máme tady první gol zápasu, který dávají domácí a konkrétně Žaky s číslem 11. Jak já jsem předtím říkal Arnošta, myslel jsem Changise samozřejmě. Tam jsem si poplet ty žlutý barvičky. Každopádně 1-0 a pokračujeme dál. Headpipe na kotouči, ale na Changise. Šo. Ještě mi dejte vědět do chatu, jestli říkám správně Kišo nebo Kiso. Mě to nějak evokuje Kišo, nevím proč. Byl offside domácího týmu. Prdla výborně, obral o kotouč. Jedno z protihráčů, tady Arnoš může jít dopředu. No ale jak kdyby Lvu nefungoval ten systém, který chtějí hrát a musím pochválit Fallen Rangers, výborně hrajou do obrany, výborně dobruslujou, hezky zhušťujou tu osu hřiště. Zatím jim to přináší to kýžený ovoce. Play again dává na Arnošta, znova play again. Arnošt. Cedar podržel výborně kotouč, ale už se tam k němu sjeli tři hráči domácích a to ani Cedar nezvládl ukočírovat. Krásný zákrok Čechmánka. Tady přerušení hry, kotouč nám málem přizabil jedno z diváků, ale všechno bude snad v pořádku. Nazdar Dítře, dáme tě na streamu taky. Kiso, OK, a Žaky bez Ž, Zaky. OK, dobrý, Kiso a Zaky. OK, tak nevím proč mi tam lítají ty háčky, za to se omlouvám. Zaky teďka vyhrál Bully v útočním pásmu. Uprdli mi tam ten háček, nelítá nikam. Headpipe, dává na Changise. Zaky na kotouči. Byl malem offside, krásně nahodil od modrý čáry, prdla, ještě se snažil tam dávat kotouč na Kisa, ale neprošlo to. Znova Zaky na kotouči. Kiso. Špatná rozehrávka, teď můžou jít hostující dopředu, Arnošt dává na Cedara, ten neprostřelil Headpipe a výborně zblokovaný, ten nedává dlouhou nahrávku na prdlu a ten může jít sám na bránu, podívejte se na to. Škoda, teďka ten kotouč skončil těsně vedle branky, Zaky. Znova Zaky, další tečky tam byly, ale nedošlo to do branky, Kiso, prdla. Výborně Arnošt, play again a už zase hostující tým může jít přes modrou čáru a dostává se až za branku soupeře. Cedar, Tomáš Rigan. Bohužel není tam ta koncovka, prostě není tam ten závěr vždycky té akce u Lvu. Každá ta akce, ten útok by měl být zakončený aspoň střelou, jak se říká, tu hokejovou v uvozovkách hantýrkou. Zaky, Fatpipe. Play again, špatná rozehrávka Fatpipe a Cedar. Cedar a je to krásný vyrovnání, play again skóruje a srovnává tak skóre dnešního zápasu pro nádherný akci se Cedarem. Cedar ho tam výborně našel a my se na ten gol ještě jednou podívat.
Tam se nestačil vrátit levý obránce Fatpipe. No a v závěru druhé třetiny takzvaným gólem do šatny nám Lev Bohemia srovnává skóre dnešního zápasu. A tak má tam Arnošt, tak říkám Arnošt. Jako hoši, to je přesně to, s čím tady laborujeme už prostě 3 roky. Že každý má nějaký jiný jméno na dresu a jiný jméno na nick, jiný ten gamertag prostě, a to je pak jako... to je docela složitý. Arnošt, jak říkáš, je ouhrabka. OK, ale to nevím, jestli si úplně zapamatuju. Prostě vidím Arnošta, jak říkám Arnošt. Tak druhá třetina nám, jak se říká, uběhla jako voda, nebo anglicky second period is in the books. Tady vidíme ten gól hostujícího týmu. Gól Filipa Vaculíka. Ale play again. Tak, to je škoda, že nám tady kluci odhodili ty statistiky. Ne a ne se to naučit, hoši, vy holomci. Ne a ne se to naučit. No, hele, takhle. Příprava na zápas nebyla téměř žádná. Ne, to ne, zase měl jsem tady nějaký detaily, co mi Jaguar vždycky pošle, tak jsem se snažil nějak nastudovat, ale prostě s těma jménama to je složitý, jako no, s těma jménama to je složitý. Zdravíme Píkoko, jak se máte Píkoko? Jak to u vás funguje? Co malý fočusek, roste jak z vody, vždycky koukám někde na IG nebo na FB. No a třetí třetina nám začala, dámy a pánové, my se pojďme přepnout teda už přímo na stadion. Krásná teďka střela od modrý čáry, ale dobře jí pokryl, pozor, a tohle je gol z velkého úhlu. No a to si myslím, že bude znova play again. Který takhle překvapil skvěle chytajícího Mildu Lempíka. Podívejte se na to, téměř brankový čas z velkého úhlu. Tyhle góly samozřejmě padají, ale nemělo by se tak stávat. Prostě s těma jménama je to prostě složitý, no, protože kluci mají jiný jména na dresech, jiný jména mají na tom nicknameu, což potom tady jsem tlačil na to, aby se to nějak sjednotilo, aby prostě to nedělalo v tomhle bordel. Do toho pak si ty kluci ty jména ještě mění na těch dresech a tak dále, a je to prostě, pak je to fakt strašný. Play again na Kotouči, Tomáš Rigan, nepovedlo se mu zakončit, respektive něco vymyslet, Zaki může jít dopředu, Zaki. A to je nádherná akce a Prdla jí zakončuje gólem. No a máme tady srovnání na 2-2, dámy a pánové, a padají nám tak trošku gólíčky jak přes kopírák až na ten druhý gól play againa. Prostě ta nahrávka přes brankoviště. Podívejte se na to. Prdla, ale Robin Hrďas, nebo co jsem tam čet. To je extrémní tohle. Fíla, Vaculík, taháme ho za culík. No ale teď zaskoroval Prdla, no a Fallen Rangers srovnali utkání na 2-2, takže tady máme, myslím si, dobrý zápas, ač ty predikce prostě ukazovaly úplně něco jiného. My si ty predikce budeme v přerušení moc ukázat, jak vlastně komunita vidí tenhle zápas, jak by měl skončit. Respektive se predikovalo zakázané uvolnění. Můžeme se tady na to podívat. Takže Lev Bohemia jasným favoritem podle komunity. 69% lidí hlasovalo právě pro Lev. Ač tady si myslím, Fallen Rangers předvádí výborný výkon. Respektive oba dva týmy předvádí výborný výkon, ale trošku jsme tady Fallen Rangers podcenili v dnešním utkání. A právě třeba to bude ten zápas, kdy se chytí, kdy je to nakopné a budou mít nějakou šňůru, ale samozřejmě ještě máme 15 minut, fiktivních minut do konce třetí třetiny. Fallen Rangers nemají rozhodně nic vyhraného. Stav zápasu 2-2.
pojďme tam cpát ty sásky, jinak krásných 36 diváků. Děkujeme za to, že se nás tady dorazili podpořit na náš stream. Zaky, teďka tam ale nedošla ta nahrávka na prdlu. V útočním pásmu domácích, kterou vyhráli, ale nepovedlo se jim z toho nic udělat. Prdla, pozor, tak nakonec jo, nahozený kotouč, prdla ho sebral, oběl branku, no a backendem podél tyčky zakončil podél levýho betonu Čechmánka a Fall Rangers nám na domácí půdě zvyšují na 3-2 a tenhle zápas bude ještě hodně zajímavý, dámy a pánové. Jsme viděli kolem betonu, možná mezi nohama nakonec to propasíroval. Prdla svým druhým gólem v zápase, teda zvyšuje skóre domácích na 3-2. Prdla alias Hrdias. Sídar na kotouci, kouči aka Čedar, dává na Rigana. Play again. Arnošt. Play again. Krásný volej, ale tady tvrdou ránu schytal teďka Changis, ale výborně. To se prostě počítá. Tady ta obětavost. Tomáš Rigan, stále Tomáš Rigan střílí, výborný zákrok kolem píka. Nazdar Fočusku, nazdar. Zaky na kotouči. Changis a obrovská chyba Changise. Čedar dává na Henkoka, Čedar střílí, ale to bylo takový, jak my jsme říkali, takový podlomený zápěstíčko tady ta střela. To nemělo razanci. Sídar je trošku ten bicáček, musíš pocvičit. Hazujeme obraným pásmu domácích. Si vyhráli tu buly a tady pozor, prdla, může jít sám na branku, prdla. A Čechmánek si výborně pokryl tenhle samostatný nájezd. Můžeme vidět vzájemný zápasy těchto dvou týmů. Lev Bohemia je na tom o jedno vítězství líp. Kačedar může jít dopředu. Dává na Tomáše Rigana. To je možná mohu si zakončit. Tomáš Rigan lehouce si myslím, že předržuje ten kotouč dnešním utkáním. Tomáš Rigan teď vystřelil a ještě doráží a Lempík výborně připravený v brance domácích. pro domácí tým na vazování. Vlastně Lev Bohemia neměl ani jednou ten plný tlak, pokud se nemýlil v dnešním zápase. Což z toho se dá výborně skórovat. Tomáš Rigan backendem se snažil ten kotouč zasunout mezi betony Lempíka, se mu nakonec nepovedlo. Zaky nahazuje za branku, Henkok to sebral. Tomáš Rigan. Výborně na play againa. Ten střílí, znova to zkoušel překvapit z toho úhlu, pozor, teď si tam a krásná dorážka, play again završuje hat-trick v dnešním zápase, podívejte se na to, jak sebevědomě zvedá hůl a není se čemu divit, protože vidíme teďka, jak nám lítají ty ryby místo kšiltovek. No a to je obrovská škoda pro domácí, tam nebyli schopní Changis s Fatpipem ubránit Vaculíka, který propasíroval ten kotouč za záda Lempíka, srovnává tak na 3-3, dámy a páni. Tak tady máme 3 minuty do konce zápasu, respektive třetí třetiny, velký drama, možná to půjde do prodloužení. Tomáš Rigan, play again. Ale to byla chybná rozehrávka, Kiso dává na prdlu. Prdla Kiso a podívejte se na to, dámy a pánové, domácí opět zvyšují skóre na 4-3 před koncem zápasu, tak tohle si ale Lev Bohemia za rámeček nedá. Tady
to podcenili dozadu tu situaci, po vyhraný byl rychlej break. Ale tam je škoda, Čechmánek ten kotouč téměř měl tou lapačkou. Potom kotouči výborně šel, ale nakonec se mu nepovedlo ten kotouč ukořistit, no. A Fallen Rangers opět jdou do vedení. Cedar. Hancock. Hancock dobře táhl kotouč na střed, ale nepodařilo se mu vystřelit. Kiso. Stále Kiso za brankou, vytáhl to až před branku, podívejte se na to, co tam Kiso teďka vymyslel. No tak tohle si musí obrana hostujícího týmu pohlídat a tady vidíme, jak je zklamaný Kiso z toho, že nedokázal proměnit a ještě navýšit to skóre na 5-3, což by bylo už potom hodně složitý pro Lev to srovnat. On vycouval téměř z rohu, se jen tak nevidí. Tak jakože na jardu Jágra vystrčil pozadí a nikdo se k němu nemohl dostat. Fat Pipe. Ne, nebyla až tak nebezpečná střela a budeme se znova vhazovat po lapačce Čechmánka. Prdla na kotouči, prdla už se snaží ten kotouč udržet hlavně vepředu. Mají i ten plný tlak nabitej teďka domácí. Tady si myslím, že už bohužel s tím Lev nic nezmůže, ještě nahozený kotouč. Teďka Cedar. Tomáš Regan musí střílet, Tomáš Regan ještě nahrává play again a tohle byla ještě výborná příležitost na srovnání, ale nakonec to domácí uhájili a Fallen Rangers překvapivě poráží v dnešním utkání v 26. kole TTR Hockey League HCL v Bohemia poměrem 4-3. Takže obrovská gratulace do Rangers. My se pojďme podívat ještě na závěrečný statistiky. Samozřejmě ještě se koukneme taky tady na ty góly, které nám padly ve třetí třetině. No ale dámy a pánové, tak nechci říkat obrovský překvapení, ale podle těch papírových předpokladů jsme favorizovali dneska Lev Bohemia, ale vidíte, že nic není dopředu jasný a že v TTR Hockey League prostě může i 13. I 12. tým porazit třetího. Tak to prostě dneska bylo. Myslím, že jsme viděli výborný zápas, my jsme si psali s klukama, s organizátorama, že nevíme, jestli to byl šťastně vybraný zápas dneska, že Rangerům se hodně nedaří, zároveň Lev Bohemia je poslední dobou válec, kterým se daří hodně, tak jsme si říkali, jestli to nebude jako nějaká jednostranná záležitost, nakonec ne, podívejte se na to, 29-13 na střely, Fallen Rangers totálně přestříleli Lev, 12-7 osobní souboje, doba v útoku, taky téměř o dvě minuty, nebo v podstatě o dvě minuty navíc Fallen Rangers. Vidíme 4-0 na vilu, 4 trestné minuty oproti 0 trestným minutám. Tam bohužel Lev Praha i tohle možná trošku tu jejich hru ovlivnilo, že hráli dvakrát v oslabení. Ať si myslím, že žádný gól z té přesilové hry nepadl, jak jsme mohli vidět. No, výborný utkání. Určitě výborný utkání. Já doufám, že jste si to užili stejně jako já, my se ještě vrhneme na pozápasový rozhovory, aby nám kluci zhodnotili dnešní zápas. Já se už jdu podívat tady na Discord, jestli už tady máme někoho v čekárně, ještě nemáme, mezi tím teda... Mezi tím si tady rozkliknu mu ještě tabulky. Tak.
nakonec ještě nemáme. To jsem se tady trošku přemáčk, pardon. Tak, já si to tady pěkně takhle naklikám. Pěkně si to tady všechno připravím. Než nám sem kluci dorazí, vy mi zatím napište do chatu, jak se vám dnešní zápas líbil a co si odnášíte z dnešního zápasu. Tak, super, můžeme jít na to, už tady máme. Tak přátelé, máme tady po zápasový rozhovory, máme tady Horyho, máme tady taky Kubajze, no tak já začnu určitě vítězným týmem. Hory, řekni mi teda, jak jsi to dneska vnímal, i když jsi do zápasu nenastoupil, a zhodnoť nám to nějak. Já si myslím, že výborný výsledek, překvapení si myslím všech fanoušků, protože papírově dneska jste byli slabším soupeřem, ale v podstatě od začátku tak nějak jste tahali za ten delší konec provazu, si myslím, tak nám to tady pojď pěkně zhodnotit. No, myslím si, že jsi to víceméně zhrnul za mě. Jako v první řadě musím klukům poděkovat a pogratulovat k nádhernému výkonu. Myslím si, že rozhodně jako za mě minimálně většinu zápasů rozhodně dominovali nad Lvem Bohemia. A opravdu se mi dneska fakt jako líbil jejich výkon. Konečně to byla ta naše hra, kterou jsme si řekli, že prostě chceme hrát. By tam byly prostě nějaké chybky občas, ale to prostě udělá každý tým. Jediné, jako i ta koncovka se konečně docela zlepšila, takže jako fakt kluci, jako smekám klobouk, bylo to krásný. Myslíš si, že tohle by mohl být zápas, který vás zase nakopne, protože z 12. pozice porazit třetí tým tabulky, to většinou v tom hokeji bývá takový impuls k tomu, že by se mohl začít dařit a že by se mohl začít víc vyhrávat? No, myslím si, že určitě. Myslím si, že určitě, protože jako vzhledem k tomu, že kluci prostě teďka i z TTR Hockey League týmem před tímto zápasem v živém vysílání předvedli solidní výkon, i když prohráli 1-2. A myslím si, že tahle výhra proti Lvům by nás mohla hodně nakopnout a věřím, že celou tu naši teďka řekněme černější sérii převrátíme na ten světlý konec a že nakonec ještě zabojujeme o dobré umístění v tabulce. Tak já si myslím, že sezona je ještě dlouhá, že tam určitě ten prostor bude. Každopádně zatím takhle díky, já se přesunu taky ke Kubajzovi. Kubajz, jak ty bys mi dneska popsal váš zápas? Nešlo to úplně, jak byste si představovali dneska? Tak tam už od toho prvního faulu se Feleni dostali do dobrýho tlaku a chytili dobrý drive a nám se to těžce bránilo. Bylo to vidět, hodněkrát jsme tam byli pod tlakem. To si myslím, že hodně rozhodlo, ubíhali síly. Golman teda musím říct, že dneska pro změnu zase Vašek chytal naprosto parádně, ukázal, proč je to jeden z nejlepších golmanů v lize. Takže dneska určitě vyhrál lepší tým, ale liga je dlouhá, je to jeden zápas, takže nedělal bych si z toho nějakou velkou hlavu. Jasně, to je určitě potřeba. Dneska teda souhlasí se mnou, když řeknu, že slabší článek vaší hry dneska byla obrana, protože padly tam 3 góly téměř jako přes kopírák, kdy to nebylo úplně ideálně nějak dobruslený, v podstatě možná už se zaspal někde na útočný modrý čáře. Shodneme se na tom dneska, že to byl asi největší zádrhel na vaší hře? Těžko říct, jako nějaký chybičky tam byly, dneska jsme hráli poprvé v sestavě, která ještě nebyla. Takže i tohle si myslím, že úplně nám neprospělo, ale na to se nechci vymlouvat.
Jako chybičky v obraně tam byly, ale jak říkám, nedělal bych z toho vědu. Příště zase bude líp, zítra nás čekají další zápasy, takže si půjdeme pro nějaký další body. Co takhle lehce nějaký podcenění z vaší strany? Nebylo tam něco takovýhleho, jakože to bude dneska samo, hrajeme tady téměř před posledním týmem tabulky, respektive s 12. týmem tabulky. Nehrálo tam roli něco takovýhleho? No, tak to bych určitě neřekl, protože my jsme v predikcí před sezónou byli typovaný na 15. místo. To, že se teď držíme nahoře, že jsme třetí, tak si myslím, že je výsledkem naší tvrdý práce, ale ta liga je tak strašně vyrovnaná, že opravdu tam jako o podcenění se nedá vůbec bavit. Já tady koukám na vaše nadcházející zápasy. Vy tady máte TT Rakitým a Overping Thrashers, pokud jste to neodehráli ještě teda během dneška třeba nějak. Zítra nás to bude čekat. Zítra, takže ještě dneska budete nějak trénovat nebo už bez tréninku a zítra do toho rovnou vlítnete? Zítra máte teda TTRko, jo? Jo, přesně tak. No my už teď jsme v dalším zápase, hrajeme konkurenční ligu a hrajeme proti Havířovu, takže jdeme si hned spravit chuť. Hrajete proti Havířovu, jdete si spravit chuť, OK. Super, tak přeju hodně štěstí a ještě zpátky se vrátím k Horimu. Hory, vás teďka čekají zápasy Dirty Rabbits a Prohibice Trolls, taky nevím, nemáte náhodou odehranýho už něco? Já se přiznám, že teďka si nejsem jistý. Já bych se musel kouknout do našich zápasů, ale nejsem si teďka jistý. Máte to teďka složitý, protože Dirty Rabbits vlastně jsou na třetím místě, jaký zase hrajete s tou... S Dirty Rabbits hrajeme teďka, mm-hmm. Teďka 21:40 bychom měli hrát, okay. A ten druhý si říkal jak, Prohibice? Počkej, vydrž, já si ho tady znova nakliknu. Jo, a druhý by měl být Prohibice, no. Mm-hmm. Takže taky to hrajete, dneska teda hrajete s Dirty Rabbits, takže zase další relativně těžký zápas, ale no. Máte dobře to rozjetý dneska, takže přeju taky hodně štěstí. OK, kluci, nevím, jestli byste závěrem chtěli něco říct, něco dodat? Někoho pozdravit? Jako, já nevím, já bych chtěl ještě jednou prostě pochválit celý tým, asi dneska speciálně Prdlu, Robina Hrďase, který za mě předvedl opravdu velice kvalitní výkon a strašně se mi líbily akce celého útoku. Takže jako za mě krása a ještě Mildu Lempíka do brány, protože tam to hodně pochytal. Je to tak, Milda Lempík dneska výborně v brance. Určitě, OK kluci, hele, díky moc takhle za to pozápasový shrnutí. Přeju hodně štěstí dál v sezóně, určitě se tady ještě společně uslyšíme, takže ať se daří. Taky, ať se daří, díky taky, za pozvání, mějte se. Ať se daří, děkujem. Čau. Tak, dámy a pánové, my máme za sebou pozápasový rozhovory, měli bychom mít teda aktualizovanou tabulku, tak se pojďme rovnou na to podívat. SKK nám zůstává na prvním místě, ale TT Rakitým se z pátý pozice se posunul na druhý místo. Dirty Rabbits jsou třetí, ty odsunuli právě po prohře, co jsme viděli dneska, ale v Bohemia na čtvrtý místo. Kostvol z pátý, šestý AZ Havířov, Training Ground sedmá pozice, Prohibice osmé místo, Banana Split devátý, desátý Overping Thrashers, Fallen Rangers se nám posunuli z 12. místa na 11. dnešní výhrou, 12. Thunder Rams, 13. Pressburg Eagles, 14. Akademie Pirátů Chomutov, 15. jdoucí na smrt. Přátelé, děkuju moc, že jste nás dneska sledovali, tohle dneska ode mě už úplně všechno, já doufám, že se zase brzy uvidíme u dalšího vysílání z TTR Hockey League, budu rád, když nás budete podporovat nějakýma interakcemi na našich sociálních sítích, když dorazíte na náš web, prohlídnete si to, připojte se k nám na Discord, kdo není, samozřejmě pište, pokud vás bude něco zajímat, určitě rádi zodpovíme cokoliv a sledujte náš projekt TTR Online Championships. Díky moc, já jsem Lil Doc, mějte se fajn, dávejte na sebe hlavně pozor a slyšíme se tady zase někdy příště. Mějte se fajn, čau! Box? Box? Box?
Alza boxy jsou skoro všude. A my do nich vozíme balíky jako vozávod. A domů si to už laskavě odneste sami.